Čau, já jsem Sereček 11 GamingPerset a vás vítám u dalšího let's play na hru Farming Simulator 2013. A tento let's play je v pořadí již 15. A v minulém díle jsme si tady to už že, dosklidili a prodali jsme to, no vlastně sklidili jsme si to už v předminulém, ale v minulém díle jsme to prodali, neměli jsme z toho teda zase až nějak moc peněz, ale potom jsme si to tady dali kultivovat, aby nám to zaměstnanci skultivovali a teď si to tady jsme si nechali i sázet. Nebo vlastně zasívat, takhle, zasívat, ne zasazovat. A potom jsme dělali taky mise samozřejmě. Trošku se nám to tady nepovedlo. Bohužel. Tak budeme čekat na další misi. A zatím on tu sází, dobře. Tak zatím jsme mohli zalívat taky, počkat. Tohle můžeme složit. Možná, že se to má zalejit totiž před tím, než se to tam zasadí, já totiž nevím. Nevím. A jako teoreticky by to podle mě mělo být jedno v podstatě. Pokud se to zaleje včas. Ale jako my to zalejem prostě už teďko, a vám to vyjde asi úplně na stejno, předpokládám. Co děláš? Ne, to nesnáším. Cože? Hele, dobrý, se sekačkou. No. Ne. Děláš si srandu? A jak to máme teď udělat asi? Tak tenhle traktor je v háji. Dobrý, tak potom ho vyprostíme kombajnem, ale teďka uděláme... Ne, to je nahoře. Tady, tyjo, musíme sekat trávu. No, tak to bude zajímavý. To je předpokládám zase tohle, že jo? No jasný. No jasný. Tak. On to je super, tyjo. No, jako dobrý. Tak to tady zase celý. Posekáme, doufám, že to stihneme. Budeme doufat, už si to nebudeme vyklapovat, prostě to všechno posykáme a kdyby nám to už nezvládl sbírat, protože už by se mu tam nevyšlo, tak to prostě a jednoduše jenom zakážeme sbírání té trávy a ono se to tam bude povalovat, ale to nevadí, hlavně, že to posykáme. To je hlavní. Nebo můžeme pak zkusit ještě udělat jednu věc, ale to asi nepůjde. Když jsme to jako přijeli k té hromadě, začali to tam vysypávat a odjeli a přitom začali sekat. To by se to možná celý úplně zasekalo, ne, já nevím, co by se stalo, jestli by to vůbec šlo. Jestli by se to nepřestalo vysypávat, což je asi nejpravděpodobnější, že by se stalo. Tak. Tak se vždycky otočí na místě. Tady je pláž. Taková řeka. Tak. 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Tak si dáme tohle. Disable. A ono se to tady bude jen pohazovat. Tak. A můžeme si sekat v klídku dál. To už nám docela vypotřebovalo dost peněz ten, co ten zaměstnanec, co tam zasívá tu řepku. No, ale tak zase to nemusíme dělat my a můžeme zatím se věnovat těm misím. Takže ono to ve skutečnosti potom vyjde, že to jako líp, protože kdybychom to museli dělat my, tak bychom nemohli dělat mise zatím. A různý další jiné věci bychom přitom dělat nemohli, že jo. Protože ku podivu nemůžeme zároveň řídit dvě auta najednou, nebo dva stroje najednou. Bohužel. Co, kanola? Počkej, co? Kam, co? To se hodně hodí. Hej. Dobrá nabídka pro kanolu. Man, kam ale? Já jsem to nepřečetl. Proč jsem to jenom přestřihl? Jasně, proč jsem to přestřihl? Tady. Kanola. V hospodě. Co? Cože?
Cože? Až tolik. No ty krása, jak dlouho to platí? Tady. No, 6 hodin? A do té doby nám to nestihne vyzrát. Chápete to? Musí trvat díl přece. Ale come on, když už je výhoda taková, která by se nám hodila, není to jenom s... není to jenom s řepou, tak je to zase na krátkou dobu jenom. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. No jo, no. Tak to nám bohužel nepomůže. To je škoda, to je úplně super nabídka. Kona je taky možnost vždycky zasadit a potom si to dát do těch zásobníků všechno vždycky. A až je teprve nějaká dobrá nabídka někdy, tak potom to až prodat. Jenomže to by člověk neměl jakou dobu peníze za to. Takže nevím, no a bylo by to dost očekání, ale jako vyplatilo by se to potom asi dost, no. Že ono tyhle ty nabídky jsou hodně dobrý. Člověk na tom potom dost vydělá. Ale bohužel to prostě to za 6 hodin to nemáme šanci. On to tam teprve zasnívá. Tak jo. Kolik jsme za to dostali peněz, ani jsem se nedíval. Asi nějakých 7000, že by. Nevím kolik. No, vyklop to. A tady mám špatný to jako docela. A tady už to dodělal. Tak můžeš zasít teďkon tady. Tak. Kombajn zachrání situaci. Je to naše jedna z mála nadějí. Aby jak to udělat, aniž bychom museli resetovat vozidla. To by se mělo povíst snad, snad se tam nesekne taky. Prostě to do něj napálíme. No, yes man, dobrý. Tak to bylo v pohodě, to jsme dali. Kombajn nás zachránil. Už nebudem dělat taky kraviny, už ani nevím, proč jsme tam měli. Jo, vlastně pro ten zalívací stroj. Co děláš? Tak, počkat, vysypal tam vůbec tenhle ten obsah, jo, vypadá to, že jo. Ten tam zase sází a bere tolik peněz, jo. Bere docela dost peněz. Jde. No, no tak. Tak. Dobrý. Tak a pojedem zalejt. Já zase netrefím na naše vlastní pole pořád. To je strašný. Tak, dej rozkládat. Plný to máme docela dost v pohodě, takže to bude v pohodě. A až to rozložíš, zajdem si sem někam zhruba. Tak, ještě to víc oddálíme, ať to akcept. Yes! Sekačka, to je nejlepší. My se sekáním trávy, to je nejlepší. Tak, turn on. A můžem dvojka. A můžem zalejvat. To je zalejvání tohle. Můžem zalejit to, i tamto, když to není ještě. Schválně, zkusíme, jestli to můžeme vůbec tohle zalejit ještě. Nebo už teda spíš. Jo, můžem, v pohodě, tak to zalejeme i tady to. Ale jsme to trošku vynechali, tak tam potom ještě to, když tak projedem. Jo, jak to uděláme tady s tím traktorem? To budeme se nějak vychytat. Uvidíme. Už tak ho sejmem. V nejhorším. Uvidíme, tady bychom to mohli nějak vyměřit třeba, vychytat. Ty kros. Ne. Dobrý, počkej, ono to pojede nad ním, jo. To projede nad ním, tak to je libový. Cože, tak to je teda štěstí docela. Aha, aha. Jo, aha, ono to projede i skrz strom, no tak to potom jo. Tak to potom to chápu. Tak v tom případě s tím ale nemusíme mít žádný starosti. Se s tím můžeme jít provět po městě, je rozložený. Zabírat tam jaký velký prostor, jo. A v pohodě to máme už, takže to vypnem, tak. A skválně zkusíme. Aha. Tak prej to asi platí až u těch pozdějších dílů. Tak se to musí složit.
No, složte se. Ou, ono to tam zamáčkne strom. Do toho nejspíš. Ne, ono to jde na druhou stranu. Ale teď se to tam zamáčkne. Ou, to šoupne. Tak to bylo dobrý, no. To mohlo rozmačkat strom. Tak jsme si to tam zalili. To je potřeba. Tenhle stroj nás taky vyšel docela na draho, celkem, myslím, že. Už nevím teda na kolik, ale na nějaký slušný peníze asi nás vyšel. Předpokládám, 107 tisíc máme, tyjo. To není špatný. No, necháme to tady. Co? Cože? Tak to jo, no. To není špatný. Neříkej, že to je zase nahoře, to sykání trávy, zase na severu tam. Ne! No jasný, nevadí. Teď jsme to posekali, ale tak to nevadí, že jo? Aspoň, že tady vůbec nějaká taková mise je. Tak začneme s tím. A jdem na to. Haha. Nevím ani kolik zjistili za to zase peněz. 6900, to není úplně špatný. Tady za to sice nebudeme mít ani žádný time bonus nejspíš, protože jako, nebo možná jenom opravdu maličko, protože tadyhle ty sekeče trvá strašně dlouho, než to všechno poseká, a ještě kdybychom to měli vždycky vysypávat, tak to by trvalo strašně dlouho opravdu už. Extrémně dlouho. Ale tak uvidíme, tak. Takže to proto nebudeme vysypávat, protože to bychom to nejspíš už vůbec nestihli. Pak už ten zbytek, který se nám tam nevyjde, tak už budeme jenom normálně sekat a nebudeme to sbírat. Ale přijde mi divný, že se to nedá potom pozbírat později. Potom, co to je už posekaný. A to musíme zase jiný speciální stroj, jako třeba máme tu vlečku tamtu. Ale když tato sekačka to už sbírá, tak... že to umí jako nazbírat do sebe dovnitř, tak by to už mělo jako jít, že by to měla zvládat tohleto, ale to je jedno. Tak. 98, 99, 100. OK, tak si teďko disabneme a můžeme dál. No nemuseli kvůli tomu zastavovat ani, ale to nevadí, stejně to nebudeme nikdy sbírat tohle asi. Tak. OK, dobrý. Aby se na to asi vysušili na seno, tak bychom přesto museli projet takovým tím wind, takovým tím foukačem, nebo co, jak to má takový ty rotační ty... takový připomínající to nějaký vrtule, nebo co. A tím bychom to vysušili nejspíš a potom to mohli sbírat jako slámu a dát to krávám, možná, že by se to ještě muselo s něčím smíchat, to nevím. Někdo z vás psal někdy v komentářích, že se to musí smíchat ještě s nějakou, asi se slámou, že se to musí smíchat nějak ještě, nebo co. Já nevím přesně, jak se to ještě, jak se to nějak musí míchat, nebo co. Každopádně asi se to má tím vyfoukat nějak, aby to bylo usušený. Tak možná, že si to někdy v nějaký dávný budoucnosti koupíme, ale teď šetříme na kombajn, teď si nic něho kupovat nebudem. Co to zase? To vždycky naskočí takhle, to je... nebo ne vždycky, ale někdy poměrně i docela slušně často to někdy naskočí, no. Zvláštní. Přitom ani nic nezmáčknu. Tak nevím, čím to je. Připadá mi to, jak by to ten program Osam Record Vista, kterým nahrávám zvuk ze hry, jak by to nějak způsoboval. Možná by ho někdy mohl přímo minimalizovat na tu lištu, ono by to potom neměl dělat. Snad. I když kdo ví. Kdo ví. Kdo ví, kdo ví, kdo ví. Tak. Tak, teď tady to ještě dosykáme. To je docela dobrá taktika tohle. Protože člověk nemusí se pořád otáčet, ale prostě pořád jede dál a seká. Sice docela občas něco jako vynechává tam, ale on stejně to nemusí posekat všechno. Ono to prakticky ani nejde posekat všechno.
Tak. Tak. Dobrý. Počeval se to prostě. Oh, máme už 114 tisíc, docela dobrý, ale jako... Tak. Necháme si pat... Počkat, 492, schválně. Jestli se nám přidají ty peníze sami. Hej, jak je to možný? Jo dobrý, vám se to teprve vysypá. Jo dobrý, přidali se. V pohodě. Tak i když u toho nejsme, tak se přidají. Tak dobrý, jak na tom je ten sázeč? Jo, ten tady ještě pořád sází. Tomu to ještě chvíli bude trvat. Uvidíme. Tak ho to necháme zasadit. Tady už to zasazený máme. Zbývá už jenom tohle zasadit a... Potom časem to sklidíme, ale to bude ještě nějakou dobu trvat. Asi to potom zrychlíme zase. No bohužel tam ta nabídka je jenom na těch 6 hodin, což mě štve teda, protože to je fakt dobrá nabídka. Ale jsem tak snad se v nějaký blízký době zase objeví nějaká podobná. Třeba to jsou 6 hodin ve skutečnosti. I třeba jo. Ale o tom pochybuju docela. Teď už tam je 20 jenom u toho dolního. Uvidíme. Necháme si to otevřený zatím. Ale ne, zavřem to teďkon a já... OK, ten ať to zasazuje ještě dál a my se... Tam přemístíme za tím kombajnem, musíme ho tam oni nechat už předtím. Ale tak, ať tam s tím dojedem. Ať to už je připravený zrovna. Teda sice se to ještě teprve zasazuje, kdyby to teoreticky ještě nemělo být vůbec na to čas, nebo spíš on na to není vůbec čas, ale my to potom možná zrychlíme. Au, sekání trávy, libový. Zase nahoře? Byl dobrý, no. Co, že tady ta tráva najednou tam padala, někde od, kdo ví kať. Tak. Au, sorry lavičky tady. Omlouváme se vám. Strašně se vám omlouváme. A jestli se malá sekačka, ale tak i tak to zvládne posekat, i když je malá. Hlavně je, že to vůbec zvládne nějak posekat. Takže pak za to jsou peníze, které se nám budou hodit na ten kombajn. Na spoření na kombajn. Tak. Já fakt doufám, že tam to je 5 hodin, nebo kolik to tam bylo. Nebo 6, že to jsou ve skutečnosti. A už je tam 5 hodin tam skočilo. Tak to není ve skutečnosti. To je v herních těch hodin. To je taková škoda, tyjo. A nedá se nic dělat, no. Tohle můžeme teď vypnout, ten přehled. Tak. No a sekej. Za tu dobu, než to posekáme, tak nám třeba tam dozasází. Dozaseje oprava. Dozaseje... Zase je prostě tu ty plodiny. No i když to nejsou teoreticky plodiny. No, nevím. No, prostě řepku, že jo. Nevyhnám se úplně přesně v těch všech názvech a tak. Tak. Jo, ale dobře se to otáčí, otočí se to na místě, tím jak to zatáčí zadníma kolama, ještě je to takový malý a krátký. Tak to zatáčí úplně na místě takhle. Wham. To mi připomíná takový ty načištění podlahy třeba v nějakých supermarketech a tak. To je podobný. Tam akorát přidělají kartáče dopředu na to místo nožů a dozadu tam dají nějakou, já nevím, vodu, nebo to nechají jenom jako takový kufr, nebo nějaký koš, nebo já nevím, co tam dělají s tím. A nebo to tam je jenom tak jako na ozdobu. By to vypadalo jako, že to je větší, nebo tam mají ještě nějaký vytuněný motor. A můžou s tím potom čistit podlahy. By na to mohli dělat takovou násadu tady pro nás. Oh, mohli bychom tadyhle disablenout tohle. Třeba se tady budou dělat větší hromady pod náma. A časem z toho tady bude velká hora té trávy. A pak to časem třeba se sbíráme, vysypeme to tady a na tu hromadu a budeme mít úplně miliony peněz. Tak určitě. Tak.
No, proč si nevzít zase nejmenovaný bonbon od pana Hašlera, že jo? Oh, něco mi říká, že se už stopla, že se stopl už foťák, asi ne? Nebo ne? Ne, on se stopne právě za chvilinku. Dobrý, mě to došlo naštěstí v dobrou chvilku, takže já budu muset předat paměťovku. Za což se vám omlouvám, ale musím to udělat. No jo, no. Takže to peníčko, opět. Tak, takže jsme zpátky. Porodil jsem tady paměťovku a musíme to rychle ještě posekat. Tak. Utra. Jako mohli bychom si časem koupit i nějakou takovou větší sekačku, kterou bychom měli vždycky tady, ale zase nevím, no, to asi až jedině v nějaký hodně dálný budoucnosti, až nebudeme moc vědět, co s penězma. Zatím nám tady stačí ta malá, jako docela v pohodě. Škoda, že nemůžeme najmout workera, aby to tady sklidil. No, možná, že jo, ale s jinou sekačkou. Kdo ví? Že bychom mohli dělat něco jiného přitom zase. Ještě další jinou věc, všechno by za nás dělali nějaký jiný lidi. OK, dobrý, tak tadyhle. Ten prostor vždycky zůstane nezaplněný tou posekanou trávou. Tak, může vypnout. Teď to nech vysypat. OK, 122 tisíc, to není špatný. Už to skoro bude mít, no. To je skoro hotový. Tak. Pak makej. A... Oh, jak se nám doplňují peníze, dobrý. Takže by těch peněz bylo nějak zvlášť moc, ale tak jako dobrý. Ale ono už nám to samo přirozeně vyrostlo. Není náhodou to jenom na to, že to vyroste dřív? Jako rychlejc, že z toho není toho víc, ale že to jenom vyroste rychlejc? Já mám takový dojem, že to tak možná je. Že hnojivo je na to, aby to z toho vyrostlo víc. Že hnojivo nemáme. Ani na to nemáme z přístroje. Skálně, kolik stojí? Tady na hnojivo. A tohle jsou... Jo. Da. Jasný. No jasný. To je hno na pohnojení. Tadyhle. Počkat, tohle je norm... Počkat. Tohle je hnojivo. Jo, počkat, že by tohle bylo umělý hnojivo. Jo, možná to tak je, že by tohle bylo umělý hnojivo. Hej, to asi tak bude, že tohle je umělý hnojivo. A tohle to je hnojivo přírodní od krav. A tohle taky asi. Zdá se. S nějakým ještě vylepšením asi. Ale... To znamená, že bychom mohli koupit si tohle. Já se nejsem jistý, jako. Víte co? Když tak mi napište do komentářů, pokud to náhodou víte, pokud tomu nějak víc rozumíte třeba, nebo tak. Jestli tohleto si můžeme koupovat, jestli se to třeba doplňuje z tamto, jak tam máme jakoby to hnojivo vedle toho doplňování vody. Jestli to je ono, že si to tam můžeme doplnit a potom bychom si to mohli pohnojit a mít z toho víc, to by bylo totiž super. A jestli je to je tak, jak jsem to říkal, že tohle je prostě, že potom nahnojení z krav a tohle to taky. Akorát nevím přesně, jaký je rozdíl mezi tímhletím a tímhletím. Jestli tohle je jako pevný a tekutý nebo jak. A to když tak mi napište, jestli to víte. Díky, tak. Oh, yes, další sekání. Tenhle ten už to má hotový. Tak. Takže s tím můžeme zajít na stranu. A uděláme zase vesy, víte co? A zrovna si to zrychlíme opět. Ne, to jsem nechtěl. 2 minuty. Dáme fast. 120. A zase dole pro změnu teď konečně, tyjo. Bylo jako vždycky to bylo nahoře, tak teď konečně dole. Jsou mnohem lepší ty mise na sekání trávy, než
na převážení těch palet. Tohle je totiž takový jednodušší. Tak, jeď. Pojedem zase okolo. Tak. Musíme si dát akorát opět zase pozor, aby nám to neschnilo. To, co jsme si tam zasadili. Nebo spíš to, co nám zasadili ostatní zaměstnanci. Ale my jsme je platili, takže v podstatě jako bychom to udělali. A víc jsou to naše pozemky, takže... Budeme s toho mít peníze my, takže to je prostě jako hlavní. Ej! Jsme trochu sjeli z toho pruhu, ale nevadí. Pomyslnýho pruhu. Tak. Dobrý. Tak a... Ou! Prodalo se. To pole číslo 4, který předtím bylo v aukci. Za 109 500 dolarů. Tyjo, to jako za tak velký pole je dobrá cena, ale my jsme tolik peněz předtím neměli v té době. Jako teď už to tolik máme, ale stejně se šetříme na kombajn. A navíc to pole je tak docela jako z ruky. Takže ne, nebudeme teď využívat těchto těch nabídek. Ne. Tak, posekáme tady ještě ten zbytek. Tak. Dobrý. Tak. Jo, v pohodě. 133 391. O, to je docela dost jako. Teď ještě by to chtělo akorát. Jo, chtělo by to. Jo, vlastně zrychlený už to máme, takže teď stačí nám už jenom čekat. To vlastně ještě to nemáme ani tadyhle. Jak to, že to tady ještě nedozralo? Hele, tady jsme to nezalili. Nevadí. No. Tak budeme čekat, tak když tady bude zase nějaká mise, tak ji zase přijmeme. Aby jsme ty mise měli zase udělaný, protože za ty mise přece jenom je fakt dost, ale dost peněz. Vážně dost. Tak co, jak to roste? Víte co, tak si sem zase přivezeme kombajn. Připravíme si to a mohli bychom si sem přivést i ten traktor velký s vlečkou. To by bylo taky docela užitečný a docela dobrý nápad, co bychom mohli udělat. Tak. Dobrý. Kombajn tu, ale už si to zase poporostlo, dobrý. Si to musíme hlídat teďkon. Tak tam zajedem s traktorem a svečkou, ale sklidíme to asi až v dalším díle. Tak. Tak. Dobrý, berem tadyhle tu velkou vačku. Já jsem, víte co, já jsem myslel to s tím hnojivem, že by se bralo hnojivo tadyhle z tohle toho. To mi připadá, že by to mohlo být hnojivo, takový jakoby nepřírodní třeba, ale hlavní je, že by se na toho bylo toho víc. A minerální voda, paleta sice, ale tak potom bychom to udělat mohli, za to budou zase peníze nějaký, se nám bude zase hodit. A ten kombajn, to se docela těším, protože jako přece jenom ten kombajn, to nám dost práce ušetří a bude to všechno tak jako jednodušší. A nebudeme muset pořád vysypávat obsah toho tohoto kombajnu staršího, protože on je, totiž tam má hodně hodně menší tu nádrž, protože ten má, jestli se nepletu, 1500. A za to ten, na který si šetříme, tak ten, kde to je tady, tak ten tady ten, tak ten má 9000 dokonce. Až tak, jo, tak to je teda vohodně víc. Vohodně, ale opravdu vohodně víc než tenhle ten. A navíc se má ještě širší tohleto, takže to bude sklízet všechno rychlejc. Možná, že by šlo koupit si jenom tak to od něj to přední a použít to k tomuhle, ale tím se nejsem úplně jistý, takže to kupovat zatím nebudem. Potřebujeme asi 350 000 zhruba, máme 133, takže už nám zase až tolik toho nezbývá. OK, ale já už bych se sám asi pro tento díl rozloučil, je to tak
trošičku kratší, ale já si myslím, že tahle dílka je optimální, akorát já to vždycky přetáhnu. Teď se s vámi loučím, v příštím díle budeme pokračovat tady. Částečně v čekání budeme udělat nejspíš tam tu misi. Já to akorát, aby jsme na to nezapomněli nějak, tak já to zase zpomalím. Tak. A potom si to tady všechno sklidíme, prodáme to, jestli to stihneme a budeme mít snad víc zase peněz a budeme přitom ještě dělat i nějaký mise a všechno. OK, takže se s vámi loučím. Pokud se video líbilo, tak odnojte lajkem. Pokud se informovat o dalších dílech a dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe. A taky můžete psát do komentářů, co se vám líbilo, co se vám naopak nelíbilo, co bylo potřeba vylepšit. A taky, jestli eventuálně víte, jak to je s těma různýma zařízení na hnojení. Čili jestli se nám vyplatí kupovat si tohleto, jak to je, jestli je to opravdu tak, že to potom bude z toho víc toho prostě sklidíme toho víc potom a jestli to je opravdu, že se to doplňuje tam toho vedle toho, jak se tam doplňuje to na zalití toho pole. OK, takže se s vámi opravdu učím a budu se vám těšit, takže čau.